Akce. Vítejte. Máš scénku? Já ji nemám, ale já bych to udělal, jenže já jsem nevěděl, co jste tím vším kouřem a dýmem a sochou myslel. Aha, nevadí. Budeme dělat něco jiného. Máš nějaký nápad? Máte pěknou krabičku. Víš, co v ní mám? Máte tam hřebíky. Mám v ní hřebíky. Chceš je vidět? Zde ti hřebíky, dcer. Je takových hřebíků dlouhý. Co s nimi děláte? Já je polikám. Takový dlouhý a takový hodně hřebíků. Já je polikám v noci. A přes den ne? Přes den spím. Stačí ne? Tak akce. Dobrý den. Vítej, Květinu. Máš scénku? No, já jsem úplně nevěděla posledně, co všechno, nebo jak jste ten dým a tohle, jsem nerozuměla, co jste myslel. Tak jsem ji neudělala. Tak to nevadí, tak budeme dělat něco jiného. Máš nějaký nápad? Jste si vzal takovou krabičku, bych myslela, že jsou v ní hřebíky. Jsou v ní hřebíky. Chceš hřebíky? Mohla bych. Zde ti hřebíky, dcero. Je takových hřebíků a takový dlouhý. Proč jich máte tolik? Protože je polikám. Vy musíte mít hlad. A kde na to berete čas? Já je polikám v noci. Dobrý, stop. Tak akce. Dobrý den. Vítej, Květinu. Máš scénku? No, jako já jsem ji chtěla dělat, ale přišlo mi to takový složitý, všechny ty sochy v dýmu a kůň v poušti, o kterém jste mluvila, jsem to úplně asi nepochopila. To nevadí, tak budeme dělat něco jiného. Víš, co to mám? Máte krabičku a možná v ní máte hřebíky. Ano, jsou to hřebíky. Chceš hřebík? Chtěla bych se podívat. Kde ti hřebíky, dcero? Je tolik. Takový dlouhý hřebíky. Co s nima děláte? Já je polikám. A to je spolikáte všechny? Jo, všechny. A kde na to berete čas? V noci. Stop. Akce. Dobrý den. Vítej, Květino. Máš scénku? No já jsem jako to chtěla, ale vy jak mluvíte takovým tím jazykem
hrozně krásně vymluvíte, to určitě víte, a ty oblaka dýmu a ty plamená města a kůň v poušti. Já jsem prostě tomu úplně nerozuměla, takže ji nemám. To nevadí, tak budeme dělat něco jiného. Víš, co mám v té krabici? Nemáte tam hřebíky? Mám. Což hřebík? No, to víte, že jo. Zde ti hřebíky, dcero. Je takovej hřebíků a takový dlouhý. Co s nimi děláte? Já je polikám. Mohla bych to zkusit? Polikej.